Tak Němo, gratuluju. Po tom včerejším jednoznačném vítězství přišlo dnešní spíše ubojované. Je to vítězství o to cennější? Určitě je, tak my jsme to věděli, že prostě takhle to v play-off chodí, vždycky prostě jeden zápas se vyhraje o spoustu golů, roztrhne se pytel s golama a druhý den nový zápas, nový začátek a přesně takovýhle zápas a takovýhle výsledek jsme očekávali a je to hrozně cenný vítězství. Byl zlomový okamžik to, kdy jsme neuspěli s tou trenerskou výzvou, potom jsme ale ustáli tu přesilovku Liberce na konci třetiny. Bylo to důležitý nebo nejdůležitější v tom zápase, že jste jim nedovolili takhle vyrovnat? Určitě jo, tam se to mohlo, že jo, zlomit na druhou stranu, přetočit celý a naštěstí jsme to oslabení zvládli a udrželi jsme si vedení až do konce zápasu. Ty sám si dal gol, druhý gol náš, bylo hodně nádherný, vlastně Max tě tam skvěle našel. Bylo to sehraný, trénujete to nebo to spíš vyplynulo ze situace, že se ti tam otevřel tunel? Tak máme tam takovouhle rotaci, kterou trénujeme, ale já jsem se měl správně vrátit zpátky na modrou, ale kolem sebe nikdo prostě nebyl, kolem mě nikdo nebyl, takže jsem tam zůstal a viděl jsem, že Max mě viděl a čekal jenom, až se mu otevře prostě ta dráha té přihrávky a krásně mě našel a už to jenom dokončil. My takové goly většinou vydáme od útočníků nebo v highlightech NHL. Neproběhla třeba směrem k ostatním klukům nějaká hecovačka, že opravdu to byla hezká akce z obou stran? Ne, tak je to playoff, je úplně jedno, kdo dá góla a my prostě je nás tam pět, hrajeme kompaktně a když takhle se spustí nějaká ta rotace, tak je to hrozně nepříjemný, nebezpečný a vyšlo to. Jak jsme už zmínili, včera jsme vyhráli vyloženě hokejově, dneska to bylo ubojované, je to i pro vás i pro psychiku taková spruha, že opravdu máme tým, který dokáže vyhrávat hokejové zápasy a dokáže vlastně to i urvat a ubojovat. Určitě jo, nechci říct, že ten včerejší zápas byl jednoduchý, ale samozřejmě napadly nám tam nějaký góly, takže ten zápas byl takový klidnější a dneska jsme si dokázali, že zkrátka dokážeme ubránit těsné vedení a umíme se, řekněme, adaptovat na ten výsledek a přizpůsobit tomu tu naší hru. Co teďka čekat od toho pátečního zápasu, nebo asi od něho začátku, oni do toho asi budou chtít letět, Liberec? Určitě jo, tak jak už jsem říkal na začátku, je to playoff a všechno to, co bylo, se zkrátka maže a v pátek je nový zápas, začíná se zase 0-0 a bude to těžká bitva.